Dobrý den. Začíná druhý dubnový magazín Českokrumlovské televize. Na téma očkování v něm uslyšíte názory úřadujícího ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Místostarosta Českého Krumlova Josef Herman objasní, kde se vzali a kam budou směřovány miliony, které mimořádně posílili kapitálový rozpočet města. Podíváme se na zahájení stavby dálnice v úseku z Hodějovic do Dolního Třebonina a nahlédneme i do zákulisí nové haly firmy Schwann Cosmetics. Pozveme vás také na sladkou návštěvu do jedné staronové českokrumlovské provozovny. Věřím, že nepohrdnete ani malým výletem v balonu nad České Budějovice. V krajském městě ještě chvíli zůstaneme. Po červeném koberci se s námi projdete na českobudějovickou ozvěnu Febiofestu a společně vyrazíme i do Větřní za žábami. Příděl krátkých zpráv a různých tipů bude tentokrát opět vydatný. Máte se tedy na co těšit, proto zůstaňte s námi a nepřepínejte, jsme přece vaše domácí televize. Kdo dlouho nejel úsekem z Kamenného újezdu na Valešín nebo z Horního Třebonína na Holkov, ten by už část zdejší krajiny téměř nepoznal. Naplno tu totiž vypukla výstavba úseku dálnice D3 z Hodějovic do Třebonína. Vypravili jsme se s kamerou na oficiální zahájení stavby. Trasa stavby měří přes 12,5 km a zaujímá plochu 246 tisíc metrů čtverečních. Na celé trase je plánováno 163 dílčích stavebních objektů. Pokud se můžu někoho ptát na osobní pocity, tak je to rozhodně hejtmanka Jihočeského kraje, paní Ivana Stráská. Dobrý den, jaké máte pocity tady z toho? Tak docela určitě radost. Ale ta radost je trochu skalena tím, že když si uvědomím, že jsme s dálnicí začali v roce 1988 a že jsme předpokládali, že bude dostavěna v roce 2010 a dneska jsme v roce 2019 a zbývá nám ještě hodně dostavět předpokládaný konec 2028, tak je mi z toho trošku smutno a možná, že naše posluchače bude zajímat to, že jenom od roku 2008 se vystřídalo 11 ministrů dopravy a máme 9. ředitele silnic a dálnic. Takže možná i tohle se podepsalo na tom, jak rychle postupujeme. A v kontextu řady dalších věcí prostě si říkám, že tyhle veřejně prospěšné stavby by prostě měly jít trochu direktivně a stát by jim měl dát nejvyšší prioritu. Ale radost, že to začalo, už máte, co? Tak určitě, ještě větší radost budu mít, až to skončí. Cena stavby je smluvně stanovena na více než 5 miliard 800 milionů korun. Zhotovitelé, italská firma Salini Impregilo a český Doprastav se zavázali předat úsek Hodějovice-Třebonín do užívání v září roku 2022. Jsem velmi rád, že tady můžeme být. Jsem velmi rád, že České Budějovice budou mít jednodušší život, že se bude objíždět po dálnici. A těším se na to, až se tady nejenom poklepe základní kámen, ale střihne páska a začne se jezdit. Dalšího úseku D3 Hodějovice-Třebonín jsme na jihovýchodě obchvatu Českých Budějovic. Na jihovýchodě Českých Budějovic, dámy a pánové, této dálnici na zdraví. V jižních Čechách se nám opravdu daří. Letos zahájíme dva úseky, toto je první z nich. V druhé polovině tohoto měsíce jsem přesvědčen, že zahájíme další stavbu a tím se přiblížíme velmi blízko našemu závazku spojit tuhletu dálnici s Lincem a jezdit po dálnici do Rakouska, zlepšit vztahy s Rakouskem. Dálnice, která povede z Českých Budějovic až snad jednou do Rakouska, se bude velmi zásadně týkat i velvyslankyně České republiky v Rakousku. Já ji tady mám před kamerou a vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Co na to říkáte? No, pro mě je to velká radost, protože v současné době nebo jsou vztahy česko-rakouské na excelentní úrovni, a to jak na politické, ekonomické, kulturní. Máme pár bodů, které nás trápí a jedním z nich je samozřejmě asi největším, je dostavba infrastruktury, která by prostě propojovala jednak teda České Budějovice s Lincem a Brno s Vídní. Já si myslím, že je to důležitý pro ten rozvoj vztahy i pro ekonomiku a je to hlavně důležité i pro přeshraniční spolupráci, která je rovněž velice intenzivní,
protože hejtmani se pravidelně stýkají, spolupracují ve všech možných oblastech a na každém jednání, když slyšíme, kdy už bude prostě dostavěná ta infrastruktura, která by umožnila našim lidem z regionu ještě více zintenzivnit ty vztahy, ekonomicky podporovat, aby se ty lidé střídali. Takže pro mě je to velká radost, že v tomto úseku se ta dálnice staví a pokračuje se i dále. Což vlastně já bych ráda viděla i na té druhé straně z Brna do Víně. Takže já držím palce, jste vepředu a je to fantastický. Já mám pocit totiž, že trošku jako bychom zaspali a neumíme stavět ty dálnice ze severu na jih, umíme je z východu na západ, protože když si vezmete tak do Německa, už ta dálnice je na několika místech a to Rakousko furt ne a ne a ne. Rakousko na obou stranách si své domácí úkoly splnilo, na obou stranách, to znamená z Lince, je už za Freistadtem a to samé platí z Vídně, je už před Poisdorfu. Budou teď dokončovat další úsek v září 2019, kdy budou už na českých hranicích. Takže já nevím, jestli to je jenom naše volízka, že to neumíme stavět, že to ty dálnice neumíme stavět, nebo že stavíme lépe z východu na západ, ale je pravda, že na tomto úseku se pokračuje mnohem rychleji a já jsem samozřejmě ve spojení i s příslušnými panem ředitelem silnic a dálnic na té druhé straně a sleduju si bedlivě, jak tam pokračují. Musím říct, že je to složitý terén. Je tam prostě řada žalob podaných odvolání, takže legislativně je to komplikovanější, ale nicméně bych byla ráda, kdyby tam to pokračovalo stejně jako tady v tomto úseku jeho českém. Já si pamatuju při jednom setkání s bývším hornorakouským hejtmanem panem Püringerem, který říkal historku, jak se jednou vypravil do Prahy a než dojel, tak jsme stihli vyměnit ministra dopravy. Ano, to jsou známé historky, to říkal pan Püringer vždy a říkal to se stále pořád, že vlastně za tu dobu slibů se už vyměnilo, co on byl ve funkci, se vyměnilo 8 ministrů dopravy, nepostavila se ani centimetr. Takže si myslím, že teďkom, až přijde příští týden pan prezident do Vídně, že bude moci říci lepší zprávu, že už tedy stavíme a blížíme se k rakouské hranici. Povrch, na kterém stojíme, pochází z lomu Plešovic a vedle mě stojí generální ředitel společnosti Kámen Písek Otakar Veselý, který je také člověkem, který sem bude dodávat, jehož firma zde bude dodavatelem kameniva. Kolik materiálu spolkne takováhle obří stavba? Tahle obří stavba spolkne 1 milion tun na úseku Hodějovice Dolní Třebonín a na úseku předcházejícím do Hodějovic je to 1,5 milionu tun. Dodáváme to z našich dvou lomů, Ševětín a Plešovice, zrovna tento úsek bude z lomu Plešovice a celkem na těch dvou úsecích bude 2,5 milionu tun kameniva. To je ohromný číslo, jenom mi prozradí, jak dlouho se třeba takováhle spousta kamene těží? No, to se musí vytěžit během těch 4 let, které na to máme, když stavba má skončit v roce 2022, takže do té doby musíme vytěžit toto množství, plus samozřejmě další zákazníci, kteří jsou na jihočeském trhu z těchto dvou lomů a ti musí dostávat uspokojení taky kamenivem, takže máme tady velké sousto. Já jsem se právě chtěl zeptat, protože si k vám jezdím soukromně pro štěrk, pro naši malou stavbičku, pro náš domeček. Teď se asi stane, že přijedu a budu čekat v dlouhé frontě. No, určitě ne, to si nemůžeme dovolit. Každý zákazník musí být uspokojen v čase, množství i za slušnou cenu. Úsek dálnice Hodějovice-Třebonín souvisí s první částí budějovického obchvatu. Výstavba druhé části obchvatu bude spuštěna zhruba za 3 týdny. Celý obchvat v délce 20 km bude spuštěn v roce 2022.
Pokud se vám někdy podaří schovat si věci takzvaně na příště a oni se pak objeví v ten pravý čas, tak v češtině je proto takový krásný výraz, jako když se najdou. Přesně to se stalo teďka v rozpočtu města Český Krumlov a se mnou ve studiu je tu místostarosta pan Josef Herman. Dobrý den. Dobrý den. Na zasedání zastupitelstva byla schválena úprava nebo změna rozpočtu. V tom kapitálovém rozpočtu na rok 2019 přibyla poměrně slušná částka. Jaká ta částka je, kde se vzala vlastně? Hezky jste to uvedl. Těch 20 milionů nebo 26 milionů navíc, kterými jsme teď projednávali a schvalovali, ty jsou složený ze dvou částek. První je 20 milionů korun, který jsou takovým trošičku technickou záležitostí, protože minulý rozpočet na rok 2018 počítal, že na konci roku 2018 budeme čerpat kontokorentní úvěr ve výši 20 milionů korun. Když se schvaloval rozpočet na rok 2019 v polovině prosince, tak se počítalo s tím, že ten kontokorent se bude muset splatit, ale protože se kontokorent nečerpal na konci roku, tak není co splácet. Tím pádem máme 20 milionů zdrojů, které jsou k dispozici nově pro to, abychom s nima pracovali v roce 2019. A 6 milionů k tomu, to je odhad odboru financí, že bychom měli v tom letošním roce na daních získat o 6 milionů navíc. To je podle skutečnosti minulého roku, podle prognózy ministerstva financí, jak se budou vyvíjet daňové příjmy. Takže 26 milionů dohromady je navíc. Ono je to částka, která je primárně určena pro jednorázové a menší investice. To znamená, že v tom letošním roce se velmi prakticky objeví a bude přesně vidět, co se za ní pořídilo. Jednou z těch kapitol je dopravní infrastruktura, to znamená parkoviště, chodníky a další věci. Jaké části města budou vlastně potěšeny nad rámec toho, co očekávali? Tak my jsme měli takový zásobník, jako máme vždycky, které ty výdaje pokrýt, které ty potřeby naplnit a takové vnitřním boji, který máme vždycky na radnici, co je důležitější, tak jsme se zaměřili na věci, které už jsou projektově připravené a na další oblasti, kde skutečně vidíme, že ten dluh je veliký. Hodně jsme se a většinu prostředků jsme skutečně se snažili vložit do revitalizace, rekonstrukce povrchů, veřejných prostor, těch parkovacích míst, chodníků a proto jsme mezi klíčové investice patří ona revitalizace náměstíčka v sídlišti za nádražím, kde máme skutečně už kompletně připravenou projektovou dokumentaci a zde asi, já nevím, 4,25 milionu korun počítáme, že vložíme a tady nám už nic nebrání, abychom hledali firmu a našli dodavatele, který nám to prostě zrealizuje. Takže to je první věc. Další připravenou projektovou investicí byla druhá etapa rekonstrukce parkovacích ploch na Dolním Plešivci za prodejnou jednoty, kde nám to zůstalo nerealizované. Tam byla jenom první část udělaná, to jsou taky nějaké 3 miliony korun, kde by se ta infrastruktura měla podstatně zlepšit, protože víme, že je ve špatném stavu. A pak jsou ještě dvě investice do komunikací a parkovacích ploch. To jsou, jedna je na začátku, můžu říct, na východní straně sídliště Vyšehrad. To je chodník plus parkovací místa v blízkosti hotelu Vyšehrad je to a potom na východní straně u domu, myslím, číslo 183, kde je taky investice za zhruba 3 miliony korun, kterou bychom letos chtěli začít a v příštím roce dokončit. Takže to jsou klíčové investice, které jdou do komunikací a parkovacích míst. Důvod k radosti by mohli mít i spoluobčané, kteří lpí nebo mají rádi ty kvalitní dětská hřiště a drobná sportoviště přímo v těch místech, kde žijí lidé, tam také část těchto financí půjde. Tak je pravda, že největší zájem o dětská hřiště mají maminky s dětma, to zcela logické. Ono se nám to ukázalo už při participativním rozpočtu, kde ty požadavky z těch jednotlivých částí opravdu směřovaly hlavně na dětská hřiště. A my jsme tedy spojili dvě věci. Jednak ty požadavky z participativního rozpočtu na tvorbu dětských hřišť a jednak máme pro sport, který provozuje a staví dětská hřiště,
tak má plán postupního rozvoje dětských hřišť v Českém Krumlově a zapojili jsme tedy i ty jako neudělané věci a za 1 000 000 korun bychom rádi investovali do nových dětských hřišť, jejich doplňování v různých částech města. Hornobranský rybník, sídliště Špičák, máme tam i ve Vyšným nějaký nápady, kde bychom chtěli za nádražím něco doplnit. Takže po celém tom Krumlově bychom měli ten stav dětských hřiští zase vylepšit a to je asi dobrá zpráva pro maminky s dětmi. Ty peníze poslouží ještě dalším drobným investičním akcím, jak jsem si všiml, hovoří se tam o stávajícím plaveckém bazénu, hovoří se tam o podzemních kontejnerech, o službách města a o některých školských budovách, co tedy ještě všechno lze zrealizovat. Použiju to poslední, co jste říkal, chceme plenofikovat mateřskou školku, která by měla se zbavit toho nevýhodného topení elektrickou energií a drahou, takže to je jedna z věcí, která kam bychom měli nasměrovat zhruba 2 miliony korun. A potom jsou tam věci, jak jste říkal, kolem plaveckého bazénu. My tam máme obrovský dluh a tam ty 2 miliony korun, které jsme vyčinili, jsou víceméně jakousi rezervou. A teď se musí sejít investice s provozovatelem a říci před nějakou komplexní rekonstrukcí, co z toho je nejakutnější věc. Takže nás teprve čeká ještě, co za ty 2 miliony uděláme, to tam nás ještě čeká nějaký rozhovor a uvidíme tedy, do čeho se nakonec pustíme. A jmenoval jste potom podzemní kontejnery. My jsme vyřešili poměrně velmi solidně a dneska už je akceptovaný všema svoz odpadu na jedno místo v centru města k parkovišti, městský park u domu dětí a mládeže a tam se nám to začalo opravdu projevovat velmi pozitivně a všímáme si, že ta kapacita nestačí. Takže než bychom stavili ještě další, který počítáme, že budeme dělat ve městě ty polozapuštěné kontejnery, tak rozšíříme ještě o dalších, já nevím, 5 nebo 6 podzemních kontejnerů polozapuštěných v této lokalitě. Čili zlepšíme tu nabídku odkládání odpadu. A jestli se nepletu, poslední věc, služby města, to je drobnost. My bereme nájem od služeb města za pronájem jejich areálu a neinvestujeme do toho zpátky, tam je v žalostném stavu sociální zařízení, takže chceme ho zrekonstruovat, takže asi 600 tisíc korun. Já vám děkuji za váš čas a budu se těšit příště u dalších témat z Českého Krumlova. Naschledanou. Naschledanou. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Každý všední den a v sobotu dopoledne vám dovezeme hnědé a černé uhlí, brikety, koks, ale také palivové dříví nebo ekobrikety. Najdete nás v Kájově u vlakového nádraží. CD Paliva. Teplo vašeho domova.
jako tady u vás skoro jak na zahajovacím večeru v obecním domě, kdy začínal 26. ročník Mezinárodního filmového festivalu Praha Fabiofest, tak já vás vítám srdečně tady u vás v krásných Českých Budějovicích. My jsme minulý čtvrtek, těch 9 dní vždycky uteče jako voda, zakončili slavnostním ceremoniálem letošní ročník Fabiofestu. Ale vy víte, že Fabiofest se vždycky hned poté, jen pár dní poté, rozjede do regionu. No a tím prvním regionem, kde představuje svoje ozvěny, jsou právě České Budějovice. O bože, děkuju. Šarmantní doby přelomu 20. a 30. let minulého století se můžete nyní přenést i v Českém Krumlově. Kavárna Authentic Cafe přitom není místem, které byste dříve důvěrně neznali. Jde v podstatě o architektonický přerod někdejší českokrumlovské fontány. Celý interiér Authentic Cafe je stvárněn ve stylu Art Deco a navozuje atmosféru a pocit solidního prvorepublikového kavárenství. I přes všechny změny v něm to důležité z někdejší fontány stále zůstává. Nejen poetické výhledy z prosklených loubí, ale i věhlas dortu a zákusků, na které chce rodinná firma dál klást důraz, stejně jako na to, aby Authentic Cafe bylo i nadále pohodovým místem pro setkávání Krumlováků, jakým byla dříve fontána.
Dobrý večer, dámy a pánové, přátelé, kamarádi. Já vás tady vítám na našem slavnostním otevření naší nový cukrárny, kavárny Authentic Café. Možná se asi ptáte, proč Authentic, když jste všichni byli zvyklí na Krumlovskou fontánu a jistě jste si všimli, že i na fasádě máme několik koní, tak proč zrovna koně? Tak když jsme toto plánovali a přemýšleli, co uděláme, jak uděláme, co by se sem hodilo a nehodilo, tak nejvíce nám sem hodilo to, co vidíte, je to Art Deco. Je to už 100 let, co tento styl byl, takže víceméně už je to historie, tak proto jsme to zvolili. Proč kůň? Protože tento dům se jmenoval Modrého koně už od pradávna. Myslím, že od nějakého 16. století, ale to počet přesně nevím. Takže proto ten kůň v logu. A proč Authentic? Protože je to krásný autentický místo a děláme autentický zákusky, jedinečný, tak proto Authentic. Toto všechno se nám podařilo díky rodičům, kteří tuto firmu založili, dlouho ji vedli, vybudovali jí určitou pověst, jméno a my bychom v tom chtěli pokračovat a pak to dál předat zase našim dětem. Za to jim velice děkuji. Vzadu je raut, tak budeme rádi, když něco malého ochutnáte. Myslím si, že budeme stále pokračovat v tom, co jsme dělali doteďka, že nechceme měnit nějak receptury našich dortů, zákusků. A naopak bychom je rádi ještě jako trošku vyšperkovali. Vedení Českého Krumlova schválilo podání nabídky na koupi čistírny odpadních vod a přívodního tunelu z Větří za částku 230 milionů korun. Od schvalovacího procesu se distancovali opoziční zastupitelé. V této chvíli je tedy celá záležitost ve stádiu teorií. Naše redakce připravuje schéma diskusního pořadu, do kterého jednorázově pozveme jak zástupce vedení města i opozice. Jeho realizaci plánujeme na dobu, kdy možnost uskutečnění obchodu nabyde reálných rozměrů. Rada Jihočeského kraje vydala usnesení, ve kterém nesouhlasí s projednávaným návrhem vymezení zón a klidových území v Národním parku Šumava. Zároveň navrhuje odložit schválení nové zonace pro vyhodnocení expanze kůrovce po letošním létě. Hejtmanka Ivana Stráska upozornila, že Jihočeský kraj bude požadovat také zpracování zásad péče Národního parku Šumava, které v současnosti neexistují, přestože je zákon vyžaduje. Důvodem zmíněného nesouhlasu je skutečnost, že nový návrh zonace a klidových území by způsobil nekontrolovatelný nárůst populace kůrovce a s tím související hrozbu dalšího prohlubování kůrovcové kalamity v oblasti Národního parku Šumava. Připomínky k návrhu nových zón ochrany přírody a klidových území chtějí jihočeští radní uplatnit na Ministerstvu životního prostředí. Od dubna zavádí město Český Krumlov svoz biologicky rozložitelného odpadu rostlinného původu. Aktuálně jsou kontejnery rozmisťovány na veřejných prostranstvích v lokalitách se sídlištní a bytovou zástavbou. Celkem bude rozmístěno 50 kusů kontejnerů. Až do jejich polepu informačními samolapkami ale budou zatím zabezpečeny proti otevření. Harmonogram vyvážení a další informace naleznete na webu města v sekci Občan.
Od 1. dubna lze na Lipně opět využívat přívozy. Jízdní řády jsou neměnné. V sezóně jezdí vesměs každou hodinu. Také ceny jízdenek zůstávají ve většině případů stejné. K drobnému navýšení došlo jen ve výjimečných případech, kde bylo nutné investovat vyšší částky na opravu a údržbu. Jihočeský kraj se potýká s personálními problémy při zajišťování lékařských pohotovostí. V otevřeném dopise médiím proto vyzval ambulantní lékaře, aby pomohli s řešením tohoto problému. Výzva je samozřejmě určena výhradně těm, kteří službu na pohotovostech nevnímají jako součást své práce. Podle informací kraje je například v okrese České Budějovice pro dospělou pohotovost k dispozici 92 ambulantních lékařů, ale na službách se podílí jen 15 z nich. Kdyby byli zapojeni všichni, připadly by na jednoho lékaře 4 služby za rok. V případě dětské pohotovosti by šlo o 11 služeb ročně. Z otevřeného dopisu vyplývá, že budou pravděpodobně pohotovostní lékaři chybět třeba i během velikonočních svátků. To by mohlo vyústit až k výzvě občanům, aby si lékařskou péči o svátcích zajistili u svých obvodních lékařů. Muzikál Zaslaná pošta z dílny mladých českobudějovických tvůrců, o kterém již mnohé víte z reportáží naší Českokrumlovské televize, plánuje v nejbližší době 4 reprízy. První se bude konat v pátek 12. dubna od 19 hodin. Další 2 můžete navštívit v sobotu 13. dubna od 14 a 19.30 hodin. 4. repríza začne v neděli 14. dubna v 15 hodin. Místem konání bude tradičně českobudějovická malá scéna. Zde je osobní pozvánka od představitele jedné z hlavních rolí Radomíra Švece. Ahoj, tady je Radek Švec, já zdravím všechny fanoušky muzikálu Cyrano a chtěl jsem vás pozvat na muzikál úplně novej, který jsme pro vás připravili s tou samou partičkou s hudbou Vojty Adamčíka. A ten muzikál se jmenuje Zaslaná pošta, pozor na jemný přeřek, ale i ten k tomu patří, neboť autor je Terry Pratchett. Určitě víte, o koho jde, a pokud ne, tak se stoprocentně přijďte podívat na Zaslanou poštu 12., 13. a 14. dubna na Malý scéně v Českých Budějovicích. Srdečně vás zvu. Dobrý den, vítejte u pořadu Typka Mít s Anou Peclovou. Úterý 30. dubna od 15 hodin se přijďte podívat do Pivovarské zahrady. Vystoupení tanečních kroužků Domu dětí a mládeže v rámci akce Kouzelný Krumlov. Obec Dolní Třebonín zve všechny milovníky petangu na jarní Petang Open 2019. Tradiční turnaj, který se koná na obecním hřišti v sobotu 27. dubna. Hned následující úterý 30. dubna se můžete na obecní hřiště vypravit na pálení čarodejnic. Spousta soutěží pro děti, kapela, občerstvení, zábava odpoledne, večer i v noci. Taneční zábava se skupinou Chlapi v sobě se koná v pátek 5. dubna od 20 hodin v sále kina ve Velešíně. Vstupné 100 korun. Kulturní a informační centrum města Velešín pořádá přednášku s promítáním Na vandr podél Malše od pramene až po soutok s Vltavou. Srdečně vás zve Václav Dolanský. Úterý 9. dubna od 18 hodin v sále kina ve Velešíně. Vstupné 80 korun. Na velikonoční tvoření s Janou, malování velikonočních vajíček, přijďte ve čtvrtek 11. dubna od 18.30 v sále kina ve Velešíně. Vyfouknutá vajíčka s sebou, vstupné 50 korun. Základní a umělecká škola ve Velešíně pořádá výchovný koncert pro mateřské a základní školy. Čtvrtek 11. a úterý 16. dubna v sále kina ve Velešíně. Kulturní a informační centrum města Velešín vás zve na hudební kavárnu Leťáci. Pátek 12. dubna od 20 hodin v sále kina ve Velešíně. V sobotu 13. dubna v 18 hodin ve výstavní galerii Jakub ve Velešíně můžete zažít velikonoční hudební setkání. Zazní známé operní, operetní a muzikálové melodie. Účinkují Kateřina Falcníková, Josef Falta, Lukáš Randák a jako klavírní doprovod Mikoláš Troub.
Vstupné 80 korun. Spolek přátel města Velešína vás zve na tradiční jarní trh na Kantůrkovci. Pečivo z kantůrkovské pece, jidáše, mazance, chléb, domácí perničky, sýry, marmelády, med, zvířátka z korálků, mýdla, výrobky z příze, košíkářské výrobky a další výrobky a zboží se vztahem k nadcházejícím Velikonocům. Bude zde předváděno zdobení vajec různými technikami a pletení pomlásek a košíků. Neděle 14. dubna od 9 do 16 hodin na Kantůrkovci ve Velešíně. Divadelní představení Kšanda. Všichni milovníci srandy, legrace a dobré zábavy se mohou těšit 26. dubna, protože to na sále kina ve Velešíně uvede agentura Snů Praha od 19 hodin českou komedii Kšanda. Jedná se o báječnou hru, která ukáže, co všechno jsou lidé schopni udělat pro peníze, jež má zcela nečekané rozuzlení. Hrají Jaroslav Sypal, Michála Kuklová, Eva Hráska, Petr Jančařík, Kateřina Kornová, Martin Maxa, Milan Pitkin, pátek 26. dubna od 19 hodin v sále kina ve Velešíně. Vstupné 300 korun, rezervace a předprodej vstupenek od 11. března 2019. Kulturní a informační centrum města Velešín a sbor dobrovolných hasičů Velešín pořádají v úterý 30. dubna pod poštou v 15 hodin stavení májky se soutěžemi pro děti a ve 21 hodin lampionový průvod. Sraz účastníků pod poštou. Zahájení předprodeje na show Haliny Pavlovské Manuál zralé ženy, který se koná ve středu 12. června od 19 hodin v sále kina ve Velešíně. Vstupné 300 korun. Předprodej a rezervace od 29. dubna. 12. dubna od 19.30. Milhouse, kavárna u Tříkoček. A je to tu zas. Rockpopové hity oblíbené kapely Milhouse, Red Hot Chili Peppers, Prince, Sting a spousta dalších skvostů rock music v podání Miloše Štěpánka a jeho kapely. Vstupné 100 korun. 14. dubna ve 13 hodin jihočeské straky na Květnou neděli. Velikonoční dílna, zdobení kraslic voskovou batikou, památník, rodný dům Adalberta Štiftra od 13 do 17 hodin. Vyfouklá vajíčka přineste sebou. Vstupné 30 korun. 26. dubna od 18 hodin monumenty aneb největší hudební alba s ženským zpěvem Kavárna u Tříkoček. Václav Votruba vám dá skvělý tip na 50 ženských alb, která by dle jeho slov neměla chybět snad v žádné sbírce. Některá z nich představí, zmíní zajímavosti, upozorní na dnes již takřka zapomenuté klenoty. Jelikož kniha nemá žánrové hranice, prostor v ní má jazz, folk, rock i metal. Přijďte zavzpomínat, poznat i nové zpěvačky a rozšířit si hudební obzory. Vstupné zdarma. Krumlovská dceřiná společnost firmy Schwan Cosmetics patří už 18 let mezi největší zaměstnavatele v Českém Krumlově a okolí. Před několika dny oficiálně zahájila novou etapu svého rozvoje a otevřela novou výrobní halu s administrativním zázemím. Schwan Cosmetics Česká republika je světovou jedničkou ve výrobě dřevěných kosmetických tužek. Při své činnosti klade důraz na ekologii a společenskou zodpovědnost. Firma je držitelem stříbrné medaile za udržitelnost podnikání a na posledním výročním vyhlášení cen klubu zaměstnavatelů se umístila na třetí příčce v rámci jihočeského regionu. We'll be right back.
Stojíme ve zbrusunové budově firmy Schwan Cosmetic a vedle mě stojí výrobní šéf, říkejme tomu tak, pan Jaroslav Výrovec. A já se zeptám, v čem je tahle budova jiná? Protože je nová, ale vy jste mě říkal, že je trošku jiná než ta stará, byť vypadá téměř stejně. Ano, tak určitě ty budovy tvoří jeden funkční celek, jsou propojený. Samozřejmě, když jsme stavěli tu budovu, tak jsme nechtěli stavět to, co tady už 15 let máme, ale chtěli jsme využít posledního stavu znalostí a techniky v oborech stavebnictví, v oborech vztahu k životnímu prostředí a samozřejmě dobré výrobní praxe v kosmetice a výrobě. Takže je to dělané úplně na nových základech s novýma technologiemi a s novýma poznatkama. Mně se moc líbilo to prostředí tady, protože jestli se to něčemu nepodobá, tak rozhodně se to nepodobá lidově řečeno fabrice. Tak jsme vás vzali do těch reprezentativních prostor, který osídlili především naši obchodníci, takže předpokládáme, že v těchto prostorách budeme vítat zákazníky a prezentovat naše produkty a ukazovat. Samozřejmě stejně pyšní jsme ale na to výrobní patro, kde je to samozřejmě postavené podle nejpřísnějších pravidel provozní hygieny, tak jak vyžaduje kosmetická dobrá výrobní praxe. No. Pan Roman Türk má na starosti finanční a obchodní věci v této společnosti. Vy jste mi slíbil prozradit trošku víc o té budově jako takové. Tak v podstatě rozhodnutí o tom, že se tu bude stavět v podstatě duplikát, nová stavba, nová hala, padlo někdy před 4-5 lety. Celá stavba trvala 2,5 roku, dneska jsme tu vlastně na slavnostním zahájení a slavnostním otevření. Hlavním cílem ty cílů bylo několik v podstatě pro to, proč jsme se rozhodli tohleto rozšiřovat. V těch letech uplynulých docházelo k nárůstu biznisu u nás, nárůstu zakázek a my jsme byli roztrkaný, když to řeknu lidově, tady po okolí v pronatých prostorách, ať už u sousedů, anebo tady v průmyslové zóně. Takže prvním cílem bylo dostat všechno pod jednu střechu, mít tady v podstatě dvě propojené budovy, tak jak už mluvil kolega, a pracovat pohromadě. Druhým cílem bylo rozšíření výrobních kapacit, to je jasný, kde se bavíme zhruba o 25% navýšení výrobních kapacit. Dneska jsme ve stavu, že máme všechno zařízené, připravené a jsme v podstatě ready na to, abychom akceptovali eventuálně další příchozí zakázky. K baráku jako takovému, k budově, celá investice, co se týká stavební části, představuje zhruba 420 milionů korun, do strojních zařízení a ostatních technologií dalších zhruba 300 milionů korun. Dohromady se bavíme zhruba o 30 milionech euro proinvestovaných v posledních 3 letech. Začíná sezóna žabích migrantů, kteří mají z logiky věci pramalý vztah k lidským dopravním předpisům. Je tedy na nás lidech, abychom slevili ze svého pohodlí a spěchu a čas od času zastavili a třeba i pomohli přírodě v jejím úsilí, které vede žáby k místu rozmnožování. Nikdo z nás asi nechce žít s pocitem, že po něm zbylo jen několik fleků na silnici. Jedno takové místo je i Větřní. Žáby tam mají dokonce svou dopravní značku.
My jsme se vypravili s kamerou Českokrumlovské televize do Větřiní, abychom tady pořídili takovou malou výzvu pro řidiče. Pane starosta, ta značka vedle nás je velice výmluvná sama o sobě, ale popište nám situaci. Tak situace je jasná, nám není lhostejno osud našich oboživelníků, našich žáb, který tady migrují každoročně. My už druhý rok tady jsme nainstalovali tyto značky. Ano, rozumíme tomu, že ty značky nejsou úplně tak, jak by měly být, ale já si myslím, že pro každého řidiče jsou plně vypovídající. To znamená, že každý řidič ví, že tady právě migrují žáby a myslím si, že opravdu řada těch řidičů jsou ohleduplní. Dokonce jsme i tady zaznamenali, že někteří řidičové dokonce zastavili a pomáhali ty žáby přenést, tak si myslíme, že to je úžasný a určitě jsme radši, než aby jsme viděli bohužel tady přes ty žáby, takže radši na mě tady tím způsobem nějakým způsobem upozorňujeme, aby prostě ty řidiči jeli tak, jak by měli a byli trošku více opatrní. Já bych upřesnil, že jsme na výpadovce s Větřiní směrem na Světlík, to znamená, každý, kdo pojede buď od Světlíku nebo opačně tady v tom kopci, by měl zpozornit, protože není to nic příjemného, když vám to pak a pod školy pro přírodu to taky dobré není. Ne, určitě. Je to druhou sezonu. My jsme po první sezóně, nebo první sezonu jsme vyhodnotili, takže opravdu to smysluplný bylo. Z toho důvodu jsme umístili tyto značky i opět v tomto roce a uvidíme, jestli to ten přínos bude mít. Ale zatím vidíme, že ano, dokonce i od občanů, ale i řidičů, kteří tady projíždí, máme informace, že opravdu se snaží aspoň dodržovat nejenom rychlost, ale i víc máčkou, jak se říká, tu brzdu. A to znamená, že řadu těch oboživelníků nám nějakým způsobem zachrání. Takových míst je v okrese více a nám nezbývá, než dodat, že je to pár dní a že to určitě vydržíte. Jedním z, dá se říct, pravidelných hostů našeho studia je ministr zdravotnictví pan Adam Vojtěch. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Vám se tady u nás líbí, že? Já sem chodím rád, je to skvělé. Pane ministře, já jsem neodolal a poprosil jsem vás o návštěvu a o povídání, protože mě před pár dny zaujalo v médiích sdělení a informace, že vláda přijala zákon, který by mohl do jisté míry řešit problém týkající se očkování. To, že ten problém začíná přerůstat do nepříjemných problémů, respektive ta proočkovanost nebo neproočkovanost, je na bílé dni a to, co se teď podařilo schválit, je asi krok správným směrem. Nicméně poprosím vás, jestli byste to mohl okomentovat, že ne každý z diváků o tom ví, oč se jedná, a pak bychom se té problematice trošku pověnovali. Určitě ano, tak my vlastně tady plníme trošku dluh, protože tento zákon už byl slibován v minulosti, on ostatně ústavní soud řekl, že by takový zákon měl být přijat, že pokud stát zkrátka určuje povinné očkování ze zákona, které zkrátka máme u nás povinné proti těm infekčním onemocněním, jako jsou spalničky, záškrt a tak dále, tak zároveň by měl přijmout určitou odpovědnost, zkrátka pokud na základě toho povinného očkování třeba dojde k újmě na zdraví, což nemůžeme nikdy stoprocentně vyloučit. Je třeba říci, že plošně očkování není problematické, 99,9% těch dětí, které jsou očkovány, tak zkrátka nemají žádné trvalé následky, ale samozřejmě stejně jako když máte lék a máte na obalu nebo na příbalovém letáku nežádoucí účinky, tak většině pacientů ten lék pomůže, ale samozřejmě pro některé specifické pacienty může tam být nějaký negativní důsledek. A proto právě jsme přijali ten zákon, který by toto měl řešit, že zkrátka pokud jsou tam nějaké negativní následky, po tom očkování povinném, tak stát je tady od toho, aby to dítě, respektive rodiče, odškodnil a myslím aby si, že to je velmi sami. Přesně tak, abychom zkrátka otupili ty hrany právě těch protiočkovacích iniciativ, které třeba poukazovaly na to, že právě tento právní institut zatím u nás nemáme. Je to tak, že ten problém, který v posledních letech narůstá, byl odvislý právě od toho, že když se něco stalo, takže de facto ta rodina v tom zůstala sama a že měli dítě, které mělo nějaký handicap a ještě měli existenční problémy třeba. Nebo je to spíš módní trend dnes takových těch
lidí, kteří chtějí žít přírodním způsobem a mají pocit, že když teda se budou vyhýbat tomu mainstreamu, takže tomu dítěti udělají nejlíp. Tak z mého pohledu spíše B je správně. Určitě ta otázka neexistence té možnosti odškodnění určitě také hraje svoji roli, ale já se obávám, že spíše právě je to o tom, že v těch posledních letech skutečně skrze internet, který dneska je mocný a sociální sítě a tak dále, přesně tak, ale často i věci, které nejsou zkrátka pravdivé, tak ty informace se šíří mnohem rychleji a ty dneska takzvané fake news a disinformace zkrátka se právě šíří skrze internet a skrze různé sociální sítě a tomu se velmi těžko čelí. A lidé bohužel někteří zkrátka tomu uvěří, protože ono to vypadá velmi důvěryhodně, že očkování způsobuje autismus a tak dále. Dnes bylo, nebo nedávno bylo skutečně vědeckou studií na 600 tisíc dětech prokázáno, že prostě to tak není. Ale zkrátka někdo to napíše a už se to šíří velmi rychle, je to taková sněhová koule, takže to je něco, čemu čelíme a bohužel se to právě projevuje na té proočkovanosti. Třeba u spalniče konkrétně, což je teďka velké téma, tak ještě v roce 2010 proočkovanost v naší populaci byla 98% a dnes jsme někde kolem 80%. Takže skutečně za ty poslední roky, a není to moc dlouhá doba, to proočkovanost klesá a víme, že jakmile klesne pod 95%, tak se ztrácí ta takzvaná kolektivní imunita a díky tomu právě se ty spalničky pak velmi snadno šíří. Já mám pocit, že spousta lidí při tom svém zdánlivě svobodném rozhodování úplně pomíjí, anebo jim nedochází ten fakt, že oni jakoby si myslí, že rozhodují za sebe a za své dítě, já mám právo a já si to prostě, a že jim jakoby nedobíhá to B, že totiž vlastně tím svým rozhodováním poškozuju potenciálně, anebo zasahuju do práv a svobod těch druhých. Není nějaká cesta, nebo vůbec je úvaha, nebo byla někdy úvaha o tom, jak to řešit, protože ona je to taková asi akademická debata, ale a filozofická trošku. Jestli má mít jakoby navrch ta většina, která je vlastně poškozována potom takovými jedinci, anebo jestli to právo jednotlivce na svobodnou volbu má mít takovou vysokou hodnotu, aby byli potenciálně ohroženi i ti, kteří vlastně všechno dělají tak, jak se má. Tak ona to není až tak akademická debata, protože toto už bylo i právě rozhodnuto ústavním soudem. Protože právě ústavní soud rozhodoval před několika lety o tom, kdy vlastně se tam někdo obrátil, že skutečně má to svoje individuální právo a stát nemá co nakazovat, řekněme, povinné očkování. A ústavní soud řekl nikoliv, toto je na místě, je to otázka nějakého vyššího zájmu, té kolektivní imunity, ochrany vlastně celé společnosti a tady to převažuje nad tím, řekněme, individuálním názorem. A takže zkrátka ústavní soud toto podržel, vlastně tento zákon, který máme už dlouho, protože proti spalničkám se očkuje například už od roku 69, takže to je tady po dlouhá léta. A ústavní soud řekl, že to je v pořádku, ale právě třeba řekl, že chybí ten institut toho odškodnění. Ale jinak toto je judikováno, takže není to nic proti lidským právům. Zkrátka ústavní soud to podržel a z našeho pohledu skutečně ten veřejný zájem na tom, že jsme zkrátka na základě očkování. A to je třeba si uvědomit, a ne každý samozřejmě se třeba pamatuje, protože v té době nežil, ale my jsme díky očkování vymítili celou řadu chorob, které skutečně zabíjely. Přenosná dětská obrna, záškrt, černý kašel a samozřejmě ty další spalničky a tak dále, které se teď bohužel se objevují, protože se neočkuje tolik. Ale to povinné očkování skutečně pomohlo zachránit životy a to není nic přehnaného, to zkrátka tak je. Ono je to tak, že vlastně ten člověk má svoje práva, dobře, ale pak by s těmi svými právy měl jít na pustý ostrov a uplatňovat si je tam, protože jinak ohrožuje vlastně tu většinovou populaci. Dobře, máme judikaturu Nejvyššího soudu, ale teď co s tím? Je to vůbec jakoby nějakým způsobem právně vymahatelné nebo jakkoliv vymahatelné, protože na jednu stranu my víme, že teda opora v zákoně je, že ti rodiče teda dle té judikatury nejednají v souladu s tím, co je pro všechny lidově řečeno pro všechny v pořádku a dobře, ale co se s tím dá teda dělat? Protože jsou jakési omezené možnosti dítě do školky, ano, ne, když má to očkování a tak dále. Ale co s tím dál, že jo? Protože stejně jak budou skalní zastánci toho, že neočkujeme a nechceme, tak samozřejmě každý normálně zdravě uvažující rodič řekne, ale já zase nechci,
Sám za sebe můžu říct, já zase nechci, aby teda děti, které nejsou očkovaný, ohrožovaly moje dítě. A je to asi přirozené, někdo může říct sobecké uvažování, ale já si řeknu, proč já mám absolvovat všechno tak, jak se patří a proč má moje dítě ohrožovat někdo, kdo se na to lidově řečeno vykašlal. Určitě ano, tak je to povinnost ze zákona, tak to je první věc, to není zkrátka, to je o tom, jak, to je stejně jako kdybychom řekli, že je v zákoně povinnost jezdit maximálně 90 km za hodinu a budu jezdit 200 km, řeknu, že to je moje právo a nikdo mi to nemá co nakazovat. A když mě chytnou, tak mě vybodují a seberou mě řidiča. A tady to je tak, že je tam sankce, dokonce i může být udělena sankce až 10 000 pro toho rodiče, který zkrátka nenechá to dítě očkovat, anebo je tam právě ta sankce v tom směru, že to dítě nemůže být přijato tedy do mateřské školy, na školu v přírodě a tak dále. Takže toto v zákoně je, ale samozřejmě i tak ty rodiče zkrátka to nevždy respektují a to donucení úplně není efektivní. Takže spíše je to o tom hovořit právě i díky, že právě o tom můžeme hovořit tady a média v tom hrají velmi silnou roli, protože my zkrátka potřebujeme dělat osvětu, edukaci, vyvracet ty mýty a říkat, že zkrátka povinné očkování je pro celou společnost v zásadě dobré a pokud dojde k nějakému, nedej bože, problému, tak je tady stát, který vlastně teď má připravený právní institut na odškodnění. Takže myslím si, že v tomto směru pak by to mohlo otupit i ty hrany těch skutečně zakotilých odpůrců. Systém je připraven teď ještě to nějakým způsobem zkomunikovat s těmi lidmi tak, aby to fungovalo. Že ono málo kdo si uvědomuje, že ten přesah je neskutečně rozsáhlejší. Jestliže se tady spustí nějaká epidemie, tak budete muset z rozpočtu, který je určen na to, aby jsme byli zdraví, investovat peníze do v podstatě zbytečně vzniklé situace a ty peníze zákonitě budou chybět někde, kde by mohly pomáhat. Jestli to, ano, to laicky chápu správně. No, samozřejmě to tak je, protože to očkování skutečně šetří peníze právě vlastně celému státu a to není jenom otázka zdravotní, protože samozřejmě ten člověk, když musí být někde přijat na infekci, je v nemocnici a tak dále, ale to je i otázka sociální, protože ten člověk samozřejmě nechodí do práce, je na nemocenské, což také stojí samozřejmě peníze zase ze systému, takže ty náklady vlastně pro stát pak jsou poměrně výrazné a v zásadě tady v tom směru není důvod, aby vznikaly, protože stačí skutečně, aby lidé respektovali to, že očkování je prostě povinné a je důležité a nemuseli by vůbec tyto problémy předchází nastat. Se tomu. Já jsem zaznamenal, že těch příběhů se dá citovat celá řada, že někde byla nemocná nějaká hasičská stanice, pak zase doktoři onemocní, což jsou docela už potom věci, které v podstatě ohrožují i chod běžné společnosti, protože když onemocní skupina doktorů, no tak samozřejmě to má vliv na to, jestli přijedu do nemocnice a někdo mě ošetří, protože když ten doktor bude v karanténě, tak mě prostě nikdo nepomůže. To se stalo v minulém roce, no, ve fakultní nemocnici v Motole, což je vlastně největší nemocnice u nás, tak bohužel jsme museli uzavřít urgentní příjem. A to není o tom, že onemocní skupina lékařů, ale stačí jedinec, ale všichni ostatní, kteří s ním jsou v kontaktu, tak musí jít na 7 dní do karantény. Právě, aby zkrátka tu nemoc dál nešířili, protože ty spalničky jsou vysoce infekční a jeden člověk může nakazit až 18 lidí. A proto tedy právě jsou ty dopady pak tak výrazné, protože pokud někdo přijde s tím konkrétním člověkem do kontaktu, tak zkrátka musí na 7 dní být v domácí izolaci a proto třeba jsme museli zavřít ten urgentní příjem a proto já jsem vlastně teďka nařídil nedávno, aby se právě zdravotníci v nemocnicích nechali očkovat, protože tam je ten první kontakt s tím potenciálně infekčním pacientem, který to ani nemusí ještě vědět, když je infekční, protože tam je nějaká inkubační doba, myslím 3 dny, takže ten pacient může roznášet tu nemoc, takže musí být zkrátka lidé očkování, ne? To možné není. To je jediná, řekněme, zaručená prevence. Jasně, a pak se ten člověk projde nákupním střediskem a je z toho pandemie. Já vám moc děkuju za to povídání, protože si myslím, že to je téma, které sice může u některých lidí vzbudit nevoli, ale myslím si, že naprostá většina populace tohle vnímá jako věci, které jsou nezbytné. A na druhou stranu asi je třeba o tom, co nejvíc hovořit, abychom se vyhnuli všem těm mýtům a polopravdám, anebo trošku taky pootevřeli dveře o tom, že skutečně není ta věc jenom o rozhodnutí za sebe samého, ale že tím ovlivňuju spoustu lidí okolo sebe. Já vám přeju, aby se vám dařilo
co nejvíc se dostávat s těmito informacemi do médií. A protože jste nám tady blízký a rád sem jezdíte, tak se budu těšit, že se tady u nás zase brzy uvidíme. Díky a nashledanou. Děkuji a děkuji za tu možnost, že jsme o tom mohli hovořit. Díky. V Českých Budějovicích byla zahájena sezona balonového létání. Přestaňte na chvíli vnímat okolní svět a pojďte se s námi na chvíli vcítit do atmosféry následující reportáže. Měl špatné gumy, ale vy můžete naštěstí vyrazit do Litvínovic. Pro vaši bezpečnou jízdu tu najdete přes 1000 kvalitních pneumatik a 100 sad ocelových disků. A co styl? Vyberete si z více než 200 sad a lukol. Najdete nás u výpadovky na Český Krumlov kousek od letiště. Servis je vybaven špičkou technologií, včetně diagnostiky senzorů. Přezouvejte u nás. Pneu Alubaza Litvínovice
Podržíme vás na silnici. Široký výběr originálních aludisků a špičkových pneumatik. To je jarní nabídka Pneu Alu Bazar Litvinovice. Jednotlivé sady lze použít na různé tovární značky aut, stačí vyměnit příslušné znaky. Přijeďte osobně nebo si naši akční nabídku prohlédněte na facebookovém profilu Pneu Alu Bazar Litvinovice. Můžete nám také napsat na mailovou adresu auto.bm@seznam.cz. Přijďte si vyzkoušet, jaké to je, když to vašemu autu sluší. Den, přátelé historie. Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Krumlovsko ve starých časech. Ani dnes tu se mnou nesmí chybět historička regionálního muzea v Českém Krumlově, Vlaďka Podaná. Ahoj. Ahoj. V dnešním díle se opět podíváme do 70. let minulého století, konkrétně do roku 1972, kdy se v Hořicích na Šumově konala zajímavá slavnost. Jaká to byla, Vlaďko? Jednalo se o oslavu 700 let od vzniku obce. Rok 1272 je tedy první písemná zmínka o Hořicích? Ne tak úplně, ta první zmínka je o faře a ta je z roku 1248, ale počátek obce se datuje opravdu až tím rokem 1272, kdy jsou usedlosti zmiňovány jako majetek pánů z Kosovy hory, konkrétně Jindřicha z Kosovy hory. Co nám můžeš povědět o Hořicích, nějakou zajímavost? Během krátké doby, co máme záznam o jejich vzniku, přešli do rukou záviše z Falkensteina, ten je prodal potom pánům z Krumlova a ti roku 1290 cisterciákům. Právě opat cisterciáckého kláštera ve Vyšším Brodě Pavel jim udělil právo městyse v roce 1549. Takovou zajímavostí je soustava sedmi kamenných kašen. Ty měly dvojí funkci, ta primární byla zásobování obyvatel pitnou vodou. Pro Hořice byla obzvlášť významná i ta druhá funkce, protože byly využívány k hašení požárů a ty bohužel zachvacovaly Hořice velmi často a také velmi často jim podléhala celá část obce. Poslední takový velký zaznamenaný požár máme z roku 1898. Z novodobé historie víme, že Hořice jsou slavné díky svým pašovým hrám. Co nám tím můžeš povědět, kdy vznikly? Ten původ už je ve 13. století, kdy právě působil hrad cisterciáků. Jinak ty moderní hry mají svůj počátek v roce 1816, kdy místní kadlec Paul Grillhazel vlastně napsal text k těm modernějším pašiovým hrám. Ten potom v 80. letech 19. století přepsal německý učitel českokrumlovské školy Josef Johann Amann. A sepsal tak text velkých paší, ty měly veliký úspěch a proto se rozhodli hořičtí občané společně s českobudějovickým německým spolkem Böhmerwaldbund vystavět nové divadlo. To mělo kapacitu 1500 diváků, dostavěno bylo v roce 1893. Podívejme se tedy na tento unikátní záznam 700 let oslav Hořic. A připomínám, že ve filmu hraje dechová kapela Podkleťanka z Českého Krumlova. Přejeme příjemnou zábavu a těšíme se na vás příště. Na viděnou. Thank you.
Thank you.
Thank you.